No, tak jsem si říkal, Davide, po dlouhý době si zas ty vole někam vlez. Piču, vole. A já jsem si myslel, že zase po dlouhý době mě nic nepřekvapí. A nedávno jsem někam vlez. Nějaká paní hledala kuchaře. Tak tam přijdeš, sejdete se venku. Jo. A ona ti říká požadavky jako její jakoby cíle nebo to, co chce jako dělat. Takže ti řekne, jo, my chceme tady dělat 200 jídel a máme tady svatby a jiné věci a večírky a školení a říkám paráda. Zase nějaký biznis, který konečně funguje a má to jako, má to hlavu a patu. Tak jsme si povídali, pak jsme se šli teda pojet do kuchyně. Vždycky, když ti někdo řekne, že chce dělat fakt jako kvantu jídel, jo? Dejme tomu 6 tisíc měsíčně na rozvoz jídel, akce a tohle, tak čekáš, ty vole, jeden, dva boxy, jedno, dvě komba, vole, šest sporáků prostě, nebo něco pořádného. Super, špatně slyším, vole. No a přijdeš, vole, do kuchyně, kde není odtah, nefunguje kombo, jsou tam dva chladící stoly, z toho jeden chladí. Máš tam 8 sporáků, ale tak dva, vole, bych řekl, že na nich se dá regulérně vařit. Jo, říkáš si, dobrý, jo. No nic, zkusím to, no, nebudu sráč. Tak jo, no, tak tam vlezeš další den, že jo, tak ti prostě ukazujou, jaká realita. No, tak si vaříš a najednou přijdou. Jestli si pamatuje ten podvod, jak dělala Houcová, jak se jmenuje, jak to natáčel Mikýř na Kangen vodu. No, tak prostě za mnou přišli a řekli, hele, tady je filtr na Kangen vodu, tady máš různý pHčka a podle toho budeš vařit. Třeba prostě tady máš vodu a to, když použiješ na rejži, tak se vaří rychleji. Tohle je na minutky a já si říkám, cože. A ještě dejme tomu, že já nevím, jestli ten přístroj někdo viděl, ale to jsou dvě trubičky, které jsou velké jako brčko. A z jednoho teče voda a z druhého teče voda. A když se zeptáš, co to je, co za vodu, tak oni ti řeknou, tady je dobrá voda, tady je odpadní voda. Žádný rozdíl. Chuťově je totální hnus, je to takový, nevím. No, takže kam paráda, takže my tady budeme chodit a to ještě natáčí rychlostí, já nevím, tak litr za den, jo, takže podle toho vařit. Tak si říkám, paráda. Jsem zase někam vlez. No a pak se dozvíš, že majitel si udělal nějaký spolek, kam údajně nesmí, respektive vlezeš do podniku a automaticky jsi v nějakém spolku, kam nesmí úředníci, hygiena, nesmí tam úřadovat. Si říkáš, ty pičo, tak cože? Další věci na tebe vylezou to, že paní majitelka zjistila, že těch 200-300 jídel denně udělá, protože šla ke kartářce a kartářka jí řekla, hele, udělej rozvoz jídel. Jo, sice vole, už je tam asi vole 6 firm, které už to dávno mají zajetý, ale to by dá 300 jídel. A já říkám, počkejte, že já jsem tady na popud nějaký kartářky. No a ona po něm si udělala kurz čarodějnice. Slyšíš dobře. Kurz čarodějnice. A rovnou kurz kartářky. Ale já to tady nechci rozebírat, ale za mě to je sračka. No, takže prostě na popud tohohle všeho, že se nějaký dvě paní vole bavily, tak fajn, tak si říkáš dobrý, takže už to není paní vole, co je umělkyně vole, ale teď tenkrát je to čarodějka. No a teď k té Kangen vodě, jak se k ní dostala? No jednoduše. Paní majitelka údajně prej Paní majitelka údajně chodila objímat stromy kvůli síle. Nikomu se nesměju. Vrtala do nich díry a pila z nich mízu, nebo nevím, tak mi to bylo řečeno, nevím, jestli to je dobře nebo ne. No a pak zjistila, že tenhle ten přístroj na Kangen vodu má lepší látky vole než míza ze stromu. Jo, vole, pořádku, myslím smrtelně vážně, nedělám si prdel. Tak si říkám, fajn.
ten přístroj na tu vodu. Prostě teče ti tam voda, ale jenom to na tobě mluví. Stál 110 tisíc. Další filtr na to stojí 70 tisíc. Já v kuchyni nemám vodtah a nefunguje konvektomat. Chci dělat 200-300 jídel a já nemám kde chladit věci, kde mám kde vařit. A víš, co je nejlepší na tom, na takovýchto podnikatelech? Tak oni tam mají novýho Kodiaka, velký karavan, další dvě auta, ty píčo, vole. A já, vole, se tam dusím, protože tam dejchám ty sračky z pánviček, z friťáků. Nemám kde vlastně ani pít věci, kde skladovat věci. Ale je to fajn, že mě zajímá, když někde se píše, že hygiena zavře restauraci. Tyhle to musí být extrém. Protože to, co občas vidím, a jaký dokážou být majitelé, ale já nevím, asi nějaká nová moda, prostě mám prachy, vole, tak pojedáme si restauraci, to je prej prdel, vole, prej stačí koupit trošku masa, prodáme a jsme boháči. Ale udělejte si obrázek, jak chcete, ale mě už to docela začíná srát. A mám takových příběhů, že mi tomu nikdo nemůže ani věřit, vole. Protože když přijdu domů a říkám to svý přítelkyni, která mi věří a zažila se mnou nějaký věci, tak si říká, ty vole, ty to posouváš každý den víc a víc, ty vole, jako hustý. To je tak, no.